Tak lidi, zdravím u dalšího a taky u posledního dílu na hru Wolfenstein The Old Blood. No a díky moc všem, kdo tuhle sérii sledovali. No a my se jdeme vrhnout na poslední finální akcičku, takže jde se na věc. Tak, začíná to teda dobře padat. Měl by se tu nacházet teda i robot, který asi jo, odlezl někde tamhle dozadu, ale už je zpátky a je to tu poškozený sakra, takže ho budeme muset sejmout ručně. Skvělý. Takže si asi vezmeme... Jo, tohle to by mělo stačit. Tak jo, dobře. Vypadá to, že tenhle ten robot se jen tak nedá zničit, ale jo, už je mrtvej. Tak, už je roztřískaný na sračky, my si můžeme vzít tu jeho zbroj. Teda z tohohle padla a... Máme i jeho zbraň, kterou rozhodně využijeme, takže... Jo, mapu, výborně, jak se tady zorientujeme, tady v tomhle tom prostředí. A jinak už tady asi nic nevezmeme, že jo, lékárnička, blablabla, to nepotřebujeme. A můžeme jít na to. Vypadá to, že je tu úplně prázdno, nikdo tady není, sakra. Jdeme do výtahu. What drives this madness? You're like a blind worm tumbling your way through the soil, deeper and deeper into the rotting bowels of the earth, into the dark places that are left forgotten. No vida. Ještě jeden tady, tenhle ten robot je zde. Ach, kruci, takže by bylo dobrý ho tady se smažit. Ale no tak, teďka ten kabel nejde. O, sakra. Ne. Tak tohle bylo hodně těsný. To prdele, tady ještě tenhle ten... sakra, já jsem tady chcípl, no tak to je vážně skvělý. OK, tady... Tadyhle jsem to úplně nevychytal, ale jsme hnedka zde uložení, takže to snad bude v pohodě. Tadyhle jsou lékárničky, já jsem myslel, že tam něco najdu. Nějaký ty lékárny, ale vypadá to, že tam... Tam se mi moc nepoštěstilo, oni totiž po mě stříleli i z vrchu. Bezva. Tak jo, ne, fajn, skvělý. Teďka by to chtělo trošičku... Jo, trošičku zalít do krytu. Kruci tam jich je, nažerte se. Tak, ještě jeden. Excelentní, tak ještě zombík se z něho stál, takže ho asi hnedka zastřelíme, aby tady nedělal nějaký problémy, jinak všechno máme, jo, teďka jsme to zvládli docela dobře. Sorry za ten ryb tam, ale... Chápete? Tak, co ty sráči, huh? Ale no tak... Dobrý, ty by ho, jo, ti ho asi zabili. Tak, fajn hoši, já si vezmu tohle. A jdu vás, sakra, dívejte se, jak vyletěl, a jdu vás tady zase pokropit. Tak, ještě jeden, nevím, jestli se počítá jakoby dvojitý zabití s tímhletím. Ale, když vlastně ho zabijete a pak se stane z něho zombík a zabije toho po druhý, nejsem si tak jisté, jestli se to počítá. Jako dvě ty zabití, no tak, já tady chcípnu po druhý, skvělý. Tak, jo, naštěstí v pohodě. Jich tu vážně vždycky tak moc vyleze, že... Pak nevím sám, co s tím mám udělat, ale... Do prdele. Tak, vezmeme tady ještě něco, já nevím, jestli tady se ženu. Jo, ještě tady jedna lékárnička, skvělý. Tamhle je další, jo. Tohle půjde.
Tak, co ty tam děláš nahoře, ha? Jsi mi snažil skrýt nebo něco? Ne, kámo, tohle to nepomůže, ještě tady tenhle tam je, vážně skvělý. Tak jo, jdeme ho asi odpravit. Tady touhletou mrchou. Tak, tadyhle nic není, počkej, co jsem to tu viděl, ha? Jo, granát, skvělý. Tadyhle je zbroj, munice, no, spíš by mi pomohla lékárnička. To bych rozhodně ocenil víc, než teďka, výborně, munice, tak a tadyhle, poštěstilo se mi, paráda. Jasný, to bysme měli. OK, samozřejmě tu zbroj taky neodmítnu. Tadyhle, nevím, jestli něco je, zbroj. Další nějaký granát. Asi už hádám nic tady, že jo. No, tak jo. Vrátíme se zpátky, vezmu zpátky tady. Počkej, ne, tenhle jsem nechtěl. Ale, no tak, teďka jsem zbytečně hodil zase granát. Tak jo. Zajímalo by mě, kolik mě zbývá do tady tohle. Pořád dost. Asi na tu seru, na tady tenhle ten perk, protože... No, pravděpodobně stejně ne to. Nezvládnu tam dát, tam zandat tady v tomhletom průchodu. Takže asi tak, tamhle se. Jdeme dolů, proč ne? Tak, ještě nějaká helmička, další helmička, no možná to už jsme úplně nepotřebovali. Tohle to tu rozhodně nenechám a jinak máme zase všechno. Tak, fajn, jsme teda na max vyzbrojení. A můžeme jít. Hodit pryč tuhle elektřinu od těchto dveří a jde se na to. Tak, fajn hoši, nechcete se postarat do toho zombíka, já si vás tu zatím, dívejte se na to, jak ho tam prostě mrskl. Přes tu hlavu, tak, co je tadyhle, skvělý, nějaká munice, tamhle máme jít potom. Ale, jo, další granát. Ale já to tu rozhodně ještě více proskoumám, jelikož bych tady nechtěl nic minout. Tak, helmičky. Tady něco k přečtení, takže vám to tu asi hodím, mapu. A jinak už asi nic. No, tak to jsme teda dlouho nepobili, můžeme jít dál. No, tak fajn. Ještě jak to tu všechno odpálili, perfektní. Tak jo, tamhle jsou další, no tak jo, nechci si s nimi poradit, kámo. Nepříjemný překvapení, co? Snažíš se tu zachránit život před zombíkama, já ti tady mrsknu trubkou ze zadu. Tak fajn, sakráš vždycky z těch zvuků. Mimochodem nemám sluchátka, takže to neslyším tak excelentně ze všech stran. Co jsem tu viděl, munici, brzdí, kámo, tady ještě voják. Teď už ne úplně živej voják. Tak jo, jen mi uhněte z cesty, kudlička. Počkat. Tak, pan skvělý. Chvilku si tam s nima poraď. Nebo taky ne. Tak jo, uhněte mi z cesty, hoši. Paráda, tak jo, tohle by byly taky rozstřílení. Tady můžeme jít dolů, jo. Tady je všeho docela dost, já bych dolů možná ani nepotřeboval. Ale tak když to tu je, tak to tu projdeme. No. Nic extra tady nebylo, výborně, ale aspoň máme jistotu, že jsme nic neminuli. Ale no tak, on mi vážně stihl bouchnout tady tenhle ten parchant. Tak jo, tohle to byl zase granát vypotřebovaný úplně k hovnu. Ne, já už si vás nepustím k tělu, hoši. Vás budu likvidovat takhle.
Takhle hezky zezadu, tady je lékárnička, aha, jasný, tak jsi dole. Bro, co ty tady děláš? Jo, tady ho máme jít, ale já jsem se chtěl ještě podívat na tu... chtěl jsem se ještě podívat, kde jsem se to chtěl podívat, jo, já jsem myslel, že tadyhle vede ještě nějaká cesta, ale očividně ne. Tak jo. Vypadá to tak, že si dobijeme, počka, tuhle tu mrchu. Jo, tohle to taky. No a už jsem sakra chtěl skočit dolů, ale je tady schodiště. Takže tak, tamhle ještě zlato, jo. No, nejsem si jistý, jestli bych chtěl spadnout. Ale ono tam stejně musím, takže bychom mohli tohle, tenhle ten skok risknout. Paráda. No tak jo. Vypadá to, že tady je poslední šance si nabrat munici. Pravděpodobně, nejsem si jistý. Ale jak to tak vidím, my sakra žádnou nepotřebujeme. My máme úplně všechno na maximum. Jo, vypadá to, že jo. Takže... jasná věc. Tak, tady se to začne takhle otevírat. Nádhera. A začnou tady lozit zombíci. Taky skvělý. Tak jo. No, možná ne úplně lozit, ale dokonce i padat. Skvělý. Tak, fajn, je na čase asi likvidovat hnedka ze začátku, jo. Protože tady začnou... ale no tak. Chodit ve velkým. Tak jo, jen pojď, ono jak se rozběhnou, tak potom už je těžký se tomu nějakým způsobem ubránit. Tak jo, celá se nám to posunulo, dívejte se na to, to je promakaný. Tak, fajn, hezky do hlavy a bude to rychlejší. Tak, ještě tady si jo, ale no tak. Skvělý, kudla zbytečně vypotřebovaná, plus ještě do mě tady buší z boku. Tak, pojďte hoši. No tak, zajdeme asi tadyhle k tomu schodišti. Dojdu si pak doplnit tu zbroj. Jen tak pro jistotu, fajn, ještě to není, to se pořád sunuje, tak tohle je neuvěřitelně otravný. Ne. No, tak. Nažerte se granátu, hoši. No dobře, tohle nebyl zrovna ten nejlepší hod. S tímhle se asi chlubit nikde nebudu. Tak, tamhle můžeme jeden hodit. Možná bych to neměl tak rozhazovat a mi došla munice doslova. Ale no tak, mi došla doslova munice do těchto zbraní. Jo, chtělo by to asi hodit na něco jiného. Tak, paráda, vezmeme si, ne, jo, brokovnici. No, asi odsud vypadneme, ale to mě sere, že nemám to, že nemám munici. Tak jo, a paráme odsud pryč.
Nádhera, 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 granáty máme, všechno máme. Lékárničky máme, jasný. Tak, jsem to viděl, helmičku. Zlato. No a asi odsud vypadneme, že jo? Sakra, já jsem věděl, že to ten zmetek udělá, měl jsem ho sejmout už předtím. Jde se na to. Franz, mein Opa, Sie können Ihre Finger nicht vom Feuer lassen, hm? Aber diesmal verbrennen Sie. You're that fucking American, aren't you? Who killed my hunter Rudy? I must say you're stubborn. What have we here? Ja, das hätte uns etwas Zeit erspart. Ich verstehe diese Symbole nicht. Oh, Fortuna, so strange and unpredictable. I could just... I feel like I'm a child again, digging for the treasures in the woods. This moment will put me in the history books amongst the greatest of adventurers. You'll always be just another Nazi. Sehen Sie, Schreiner? Ja, aber es ändert nichts. Bisher konnten Sie weder mich noch General Strasse beeindrucken, Helga. Meine Güte, Schreiner, Sie sind ein solcher Korinthenkacker hier, sehen Sie? Der Code auf König Ottos Karte entspricht genau den Symbolen hier auf diesem Podest. Das ist die Kombination, Sie Idiot! Na bitte. Sind Sie sicher, dass es richtig ist, Helga? Ja, nun machen Sie sich nicht gleich ins Hemd. Ich bin beeindruckt. Aber warum hat König Otto dein schönes Gesicht vor der Welt versteckt, hm? Egal. Zeit zum Fressen. Anna Bicke! No, sakra, dobře, tohleto si asi neměla úplně pod kontrolou, Helgo, co na to říkáš, tak asi si to tu dobijeme. Ale no tak, a jde se na věc, tak vezmu tu vestu. Jen se ukáž ty sráči, hlavně tu tvoji hnusnou držku. Tak, fajn, perfektní, jo. Úplně excelentní. Tak fajn, vypadá to, že tady vojáčkům to ještě úplně nedošlo, že jsme pěkně v prdeli díky tady tomuhle, díky téhle té stvůře. Tak. Tak jo, ne, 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 to není dobrý, to není dobrý, já se to potřebuju přebít. Tak jo, jdeme asi až nahoru, tady ještě nějaký voják, a který se tu mění samozřejmě v zombíka. O, sakra, dívejte se na to, co tu dostáváme. Tak, no tak. Techní sakra. Ale ne, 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 tak tohle to je hodně blbý.
Tak jo, jen pojď, nažer se olova ty zmetku. Tak, já potřebuju tady pobrat všechno, co jde. Není tady ještě lékárnička, prosím. Tak, nejsem si tím jistý. Tak jo, no tak, otoč se na mě. Jen pojď. Dobrý. Tak jo, hlavně uteč, tak fajn, lékárnička, skvělý, nádhera. Dobře, teďka nás to docela odhodilo, potřebujeme něco lepšího. Tak jo, nějaká munice navíc. Jen si ukáž ty hnusnej sráči. Tak, fajn, tohle nás ještě přejelo takhle, paráda. Nádhera, vezmeme si asi brokovnici, hádám. Jo, tohle bude asi účinnější. Tak jo, ukáž mi ten hnusnej ksicht. Dobře. Přebijeme ještě druhou. A teď pojď. No, vypadá pěkně na straně a já už tady nemám žádnou munici. Sakrajka, jsme dostali další tady tuhle tu solidní ťavku. Tak jo, paráda, tady jsem viděl léčení, nádhera. Který nám bude úplně k hovnu. No a jo, je tu, hej. Ksakra. A měl taky pěkně tuhej kořínek tady tenhle ten bastard. No, tak fajn. Munici už asi tady nějak sbírat nebudu, protože mi bude asi celkem ničemu. Mohli jsme ji po něm takhle házet nožíky. Takže asi tak, no. Vidíte se na to, jak jsem mu tam zasekl hezky. Skvělý. No a... jo, tohle bychom měli. Vypadá to, že Helga to neměla absolutně pod kontrolou. Vůbec jí to nevyšlo. Tohleto monstrum nemělo žádný pravidla. A nevyšlo jí to podle plánu, no. Tak fajn. To bych sakra řekl. You don't understand. You never were in control. Jesus Christ. Nazi pits fucking everywhere. Here he is. Fergus. Come on, give me a hand, you lazy bastard. How's the head, Blazkowicz? How'd you find me? We got a distress call from Pippa. We found her body. They got Wesley too, Fergus. Bloody hell. Come on, miss. We have to get you out of here. Yeah, listen, Blazko. We can't change what happened.
You did a hell of a job finding that folder. Which means we've got the location of Death's Head's compound. Eh? We bloody got it. Can you believe it? There's this dream. Something important. It's gone when I wake up. No time for dreams, I guess. Ah, damn it! Forgot to take a piss before we left. Why didn't you remind me, Blasco? I look like your babysitter, Fergus. Fuck it. Almost there. You sure killed that big fucking monster proper, BJ. The biggest one is still out there. This may be our last chance to topple the Nazi Empire. Now it's time to get it done, eh? And the world is counting on us and all that. No pressure! Except in my goddamn bladder. The monster never dies, no matter how many times you kill it. Just sheds its skin and changes form. I'd feel the weight of the world pushing me down. I try to carry it nonetheless. One last time. Then I can rest. No tak jo lidi, tohle byl Wolfenstein The Old Blood. Musím říct, že se jedná o velmi povedený rozšíření, u kterého jsem se od začátku do konce skvěle bavil. Tenhle titul nebudu srovnávat například s Wolfenstein The New Order, protože by to bylo docela nefér, když je The Old Blood prakticky jen rozšíření, takže tohle rovnou přeskočíme a z mého pohledu je tenhle Wolfenstein perfektní akční střílečka, kterou jsem si pořádně užil. Takže díky moc všem, co tuhle sérii sledovali. Až vyjde tahle poslední část, tak na mojí facebookové stránce by mělo být info k nové sérii, což ještě nevím, co bude, a jo, to už bude k tomuhle poslednímu dílu a celý téhle sérii na hru Wolfenstein The Old Blood kompletně vše. Tak, lidi, čaute!